Krásný den, milí diváci. Opět po týdnu začíná Express Hradce Králové a i dnes se podíváme, co se děje v našem městě. Jsem ráda, že jste s námi. Demoliční a přípravné práce na stavbě odlehčovací služby Honkova jsou ukončeny a tak byla zahájena i samotná stavba. V květnu firma začala s pracemi. Na konci srpna pak zastupitelé rozhodli o provozovateli této služby. Jednak bude to zařízení města, takže si budeme jeho režimu určovat sami. A za druhé, já se obávám, že to bude stále potřebnější služba. Takže ten počet lůžek, který tady bude, něco málo přes 30, sice je spočítáno, že by měl stačit, ale vzhledem k tomu, že stoupá průměrný věk obyvatelstva, tak je docela dobře možné, že za určitou dobu bude ta poptávka větší. Budova odlehčovací služby by měla být dokončena do konce roku 2021, čili celkem po 18 měsících od zahájení prací. Její cena bude více než 115 milionů korun. Za mnou vidíte hotovou stavební jámu, je poměrně hluboká, zabezpečená pažením. Až do dnešního dne jsme šli směrem dolů, to znamená kopali a připravili jsme základovou spáru. A od zítřejšího dne začíná vlastní výstavba hrubé nosné konstrukce a to zahájením vázání výstuže základové desky. Stavba bude moderní a služba usnadní život rodinám seniorů. V podstatě bude možno sem umístit nemocné a nemohoucí, většinou tedy staré lidi, a jejich děti nebo jejich příbuzní, kteří je sem umístí na ten jeden pracovní den nebo na pracovní týden, dejme tomu, tak budou mít jistotu, že o ně velmi dobře postaráno a oni se budou moci věnovat třeba své práci a dalším činnostem. Tady vidíte podsklepenou část, která tvoří zhruba 30% toho objektu. Další část je potom už nepodsklepená, která bude potom založena plošně tady na zbytku tady tohoto objektu. Ve spodním podlaží se nacházejí technické zázemí tady této budovy. V prvním patře je tam hlavní vstup do objektu a následují dvě podlaží, které jsou využívány především pro klienty. Jedno podlaží je ustupující, to poslední, a je tam velká terasa, zajímavá, podle mého názoru bude pro klienty velice velkým přínosem a oblíbeným místem. Součástí bude i parkoviště a revitalizace okolní zeleně. Budova bude mít tvar písmene V. Firmy se už mohou hlásit do tendru na stavbu multifunkčního fotbalového stadionu. Termín pro podání žádosti o účast je do 5. října do 10. hodiny dopoledne. Nová fotbalová aréna by pak v Hradci Králové měla stát do 2 let od podpisu smlouvy s vysoutěženým zhotovitelem. Hradec Králové rozdává dotace na Královéhradecká nábřeží pro příští rok. Pořadatelé těchto kulturních a společenských akcí můžou o peníze zažádat do 16. září do 17. hodiny, a to prostřednictvím dotačního portálu. V Hradci začínají mimořádné svozy odpadu. Bezplatně se tak můžete zbavit starého nábytku, koberců, barev, baterií, ale třeba i chladniček. První svozový víkend je už 12. a 13. září. Veškeré informace dohledáte na webových stránkách www.hradeckeslužby.cz. Hradečtí učitelé základních a mateřských škol dostanou od magistrátu jednorázové testy na koronavirus. Pokud bude mít některý z učitelů příznaky a nebude se cítit dobře, dostane tento rychlotest. Cíl je jasný, zachovat výuku. Zatím jsou v provozu všechny mateřinky i základní školy. Město Hradec Králové obdrželo od Královéhradeckého kraje 1300 rychlotestů na covid. S testováním pomůže učiteli vždy sjednaný lékař. My jsme je nabídli učitelům a do škol na takové orientační testování. Je to jenom preventivní záležitost, není to povinná záležitost, ale tu nabídku ředitelé a učitelé dostali. Já myslím, že to je dobře. Situace ohledně výskytu onemocnění je na hradeckých školách zatím příznivá. Děti i kantoři mají k dispozici dezinfekce a jednotlivé třídy se zbytečně nepotkávají. A tato reportáž už uzavírá náš Express. Já vám děkuji za pozornost a za týden se opět těším na viděnou.